Velký třesk byl zřejmým znamením, že vesmír byl stvořen z ničeho. Jinými slovy, byl vytvořen Alláhem. Z tohoto důvodu astronomové kompromitovali materialistickou filozofii, která stále odporovala teorii velkého třesku a nadnášela pojem nekonečného vesmíru. Příčina této snahy byla prozrazena slovy Artura Eddingtona, jednoho z předních materialistických fyziků, který řekl: filozoficky, představa náhlého počátku a dnešního řádu přírody je pro mne neslučitelná. Další materialista, vynikající anglický astronom Sir Fred Hoyle, byl jeden z těch prvních, kteří byli znepokojeni teorií velkého třesku. Uprostřed století zvítězila Hoylova teorie pevného stavu, která byla podobná teorii neměnného vesmíru z 19. století. Teorie pevného stavu argumentovala, že vesmír je jak nekonečný v jeho velikosti, tak věčný v jeho trvání. S jediným zjevným cílem podporovat materialistickou filozofii byla naprosto rozdílná od teorie velkého třesku, která se držela myšlenky, že vesmír má svůj počátek. Ti, kteří hájili teorii pevného stavu, vzdorovali velkému třesku po dlouhou dobu. Nicméně věda pracovala proti nim. V roce 1948 George Gamow přišel s další myšlenkou týkající se velkého třesku. Tvrdil, že po utvoření vesmíru vzniklém velkou explozí měla ve vesmíru existovat přebytečná radiace, která tu následkem tohoto výbuchu zbyla. Mimo to by se mělo toto záření rovnoměrně rozšiřovat vesmírem. Tato skutečnost, která by měla existovat, byla brzy dokázána. V roce 1965 dva badatelé, Arno Penzias a Robert Wilson, objevili tyto vlny náhodou. Nezdálo se, že by tato radiace, nazývaná zářením vesmírného prostředí, vyzařovala z jediného specifického bodu, ale spíše prostupovala celým vesmírem. Tímto bylo srozuměno, že záření z počátečních stádií velkého třesku ve vesmíru zůstalo. Penzias a Wilson byli za tento objev oceněni Nobelovou cenou. V roce 1989 NASA vyslala do vesmíru družici průzkumníka vesmírného prostředí do COPE, která měla provést průzkum radiace ve vesmíru. Ověření Penziasových a Wilsonových kalkulací trvalo družici COPE pouhých 8 minut. COPE objevila zbytky velkého třesku, který se uskutečnil na počátku vesmíru. Tento největší vesmírný objev všech dob jednoznačně prokázal teorii velkého třesku. Dalším svědectvím dokazujícím velký třesk bylo množství vodíku a helia ve vesmíru. Výzkumy bylo zjištěno, že hydrogen-heliová koncentrace ve vesmíru je shodná s teoretickými výpočty hydrogen-heliové koncentrace zbylé z velkého třesku. Jestliže vesmír nemá žádný počátek a existoval od dávných věků, jeho hydrogenová složka by byla již dávno kompletně přeměněna v helium. Všechny tyto vnucující se důkazy přiměly společenství vědců vzít teorii velkého třesku do svých rukou. Model velkého třesku byl posledním bodem dosaženým vědou v oblasti původu vesmíru. Teorii pevného stavu obhajoval po mnoho let vedle Freda Hoyla i Denis Sciama, popisující poslední pozici, které dosáhly i po všech objevených důkazech velkého třesku. Sciama tvrdil, že obhajoval teorii pevného stavu ne proto, že ji považoval za platnou, ale proto, že si přál, aby byla platná. Sciama dále říká, že kvůli začínajícímu se hromadění důkazů musel připustit, že hra skončila a teorie pevného stavu musela být zamítnuta. Profesor George Abel z Kalifornské univerzity rovněž přijímá konečné vítězství velkého třesku a potvrzuje běžně přístupné důkazy, které ukazují, že vesmír vznikl velkým třeskem před biliony let.
Připouští, že neměl na výběr a přijal teorii velkého třesku. S vítězstvím teorie velkého třesku byl mýtus věčné hmoty ustanovený jako základ materialistické filozofie odhozen dohromady smětí dějin. Co potom bylo před velkým třeskem, který přivedl vesmír k jeho existenci svou velkou explozí, když byl neexistující? Tato otázka je zajisté zahrnuta ve slovech Artura Eddingtona, které jsou filozoficky zavrhovaným faktem pro materialisty, a tím je existence Stvořitele. Slavný ateistický filozof Antony Flew komentuje tuto otázku takto. Je proslule známé, že vyznání je dobré pro duši, a proto začnu vyznáním, že stratonický ateista musí být uveden do rozpaků souhlasem moderní kosmologie. Neboť se zdá, že kosmologové poskytují vědecké důkazy, že vesmír má začátek. Mnoho vědců, kteří se slepě nepovažují za ateisty, při vzniku vesmíru připouští roli všemohoucího Stvořitele. Tento Stvořitel musí být ten, který vytvořil jak hmotu, tak čas. Nicméně je na nich nezávislý. Známý astrofyzik Hugh Ross říká následující. Jestliže počátek času je shodný s počátkem vesmíru, jak je vyjádřeno teorií prostoru, potom příčinou vesmíru musí být nějaké bytí, působící nezávisle nad časové dimenzi a předcházející časový rozměr vesmíru. Tento závěr nám říká, že Bůh sám není vesmírem a není ani jeho součástí. Ano, hmota a čas byly vytvořeny Stvořitelem, jenž je na všech těchto pojmech nezávislý. Tímto Stvořitelem je Alláh, který je pánem nebe a země. Pravdou je, že velký třesk způsobil materialistům mnohem více problémů, než výše zmíněné přiznání filozofa Antony Flewa. Nicméně velký třesk dokazuje nejen to, že vesmír byl stvořen z ničeho, ale také byl přiveden ke své existenci velmi dobře naplánovaným, metodickým a řízeným způsobem.